stand-up komik, scénárista a autor podcastu Hodina dějepichu. Jan Studnička je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Reklamy na zvětšování penisu. Já... Za prvý já si uvědomuji, že to není jakoby nejběžnější způsob, jak začínat konverzaci. Já už jsem několikrát přemýšlel o tom, jak by to vypadalo, kdybych se s lidma normálně bavil tak, jako mluvím na vás. Já mám doslova stand-up, který začíná větou neberu drogy. Tvrdý. Už. Ve všední den. A je to... Je to ten typ věty, kterým neotevřete první rande společně s... Mám na krku 4 děti, 4 exekuce a 4 roky na tvrdo. Takže reklamy na zvětšování penisu. Reklamy na zvětšování penisu, to je téma, které lidi zajímá? evidentně, nebo takhle. Ty lidi totiž neví, co je zajímá, dokud si to od nás nevyslechnou. Aspoň mám ten pocit. Jako. To je naše práce v podstatě, že my přijdeme s tím. Nad tím jste určitě nepřemýšleli, ale měli byste. Jako. A proč jste si právě třeba pro úvod stand-upu, který jsme tady viděli, vybral zrovna reklamu na zvětšování penisu? Ono to není tak, že bychom... Nebo já aspoň, není tak, že bych měl jakoby bambilion témat, o kterých můžu vtipně mluvit. Já jsem vážně rád, když mě napadne něco vtipného, můžu o tom jako vtipně mluvit. Není to tak, že bych před každým natáčením říkal, tak co já budu jakoby vtipně probírat, takový machr nejsem. No. No, ale když mě něco vtipně napadne, tak já si to píšu. Já jsem zbabělec a píšu si věci. No a je to tak, že sex nebo pohlavní orgány nebo tyhle věci prostě fungujou? Že to je jako vděčné téma? Je. Je to trochu laciný, ale je to vážně vděčný. Je to velice easy jako politika. Pohlavní orgány s politikou spoustu společně. Jako myslíte ve stand-upu, že politika funguje? Nebo že politika je easy jako obecně? Jo, ne, to určitě není easy. Ale ve stand-upu fungují tyhle věci velice podobně. To laciný, každý se tomu vždycky zasměje, když máte ten svůj crowd jakoby vychytaný. A když jste říkal, že si píšete ty nápady, tak máte to tak, že opravdu jako něco víte, že bude fungovat? Že přesně když tam bude penis nebo sex nebo politika, takže to prostě zabere. Víte to dopředu? Neví člověk nikdy. Může odhadovat, jako že tohle je skvělý vtip, ale na každý výstup, který si připravím, nějaký ten 10-minutový pís, je určitě jeden joke, o kterém já si myslím, že je fenomenální a lidi to neocení. A naopak, že je to něco jako throwaway vtip, který já jen tak odhodím a lidi se můžou jako potrhat, to se děje. Já pořád ty lidi neumím dost dobře číst, že tak, no. A přesto jste stand-up komik a vystupujete před ním. No protože to je unikátní artforma v tom, že já, když se píše film, tak se čeká 2 roky na ten feedback. Když se dělá jako reklama, píše se článek, video, který děláme pro Reflex, vtipný videa novinářek, dějepich a tak, když se vždycky čeká a tohle se člověk napíše a pak jde tam a dostává okamžitý feedback i hned, ať už je dobrý nebo špatný. Píše si to sám, je to jenom jeho selhání nebo výhra, je to skvělý prostě. Podle čeho si vybíráte ta témata? Nebo když vás něco inspiruje, napadne, tak kdy si řeknete, tohle je super, to použiju ve stand-upu? Jo, tak občas mám jako zajímavou myšlenku, o kterou si myslím, že bych se měl podělit a pak kolem ní píšu vtipy. A občas mě prostě jenom napadne něco vtipného a potřebuji jim to těm lidem říct. Je to, občas je první vtip a občas je první jako to, co jim mám o tom, o čem chci mluvit v podstatě. Teď kvůli tomu podcastu já ležím v historii hodně, takže mluvím o historii často na stage a to občas klape, občas ne, protože já nedokážu nikdy odhadnout, jaký mají lidi background na věci. A vlastně to, čím trpím jako nejvíc já osobně, je to, že já nedokážu odhadnout, kdy lidi... Že ten vtip funguje tak, že musíte to člověka něčím zaskočit, že ta pointa musí přijít, tak říkajíc, z lesa a nesmí čekat. A já nikdy nevím, kdy oni už ji začne očekávat, jak dlouho ten joke můžu táhnout, takže já zbaběle... Řeknu ten pís, takže polovina diváků, to je to, co se mi stává, když ten pís zkouším jako na poprvý, že řeknu joke a polovina sálu ho nepochopí. Já vím, že ho musím jako táhnout a vysvětlovat a prodlužovat a bude to fungovat díl a díl a díl. A je to o zkoušení. Dá se to natrénovat? Dá se to pointování vtipu ve stand-upu natrénovat? Jo, no rozhodně, když se podíváte na kohokoliv z nás, tak my jsme všichni byli naprosto příšerní, jakoby kdysi. I ty nejslavnější lidi byli naprosto příšerní na začátku.